Virginia pochází z Německa z farmy pana Schissmillera z rodiny matek bíků. Jeho máma, famóza po otci Hubraum, nadojila za 200 dní první laktace 5594 kg mléka. Bába Fiona 7 po otci Hurikán se narodila v Rakousku. Na maximální laktaci nadojila 10 777 kg mléka a do inseminace dala dva bíky. Jejího heterozygotně bezrojeho syna Superstar zakoupil jeho český chovatel. Prabába Farma 54 po otci Mandela nadojila na maximální laktaci 10 641 kg mléka a do inseminace se prosadil jeden její syn. Otec Villeroy je synem Reumuta, je prověřený na dcerách s vysokou spolehlivostí. Oba tito býci byli používáni i v České republice. Po Reumutovi máme v našich chovech přes 600 krav, dcery Villeroye se v České republice budou telit. Villeroy má v inseminaci 20 synů, z nich Virginia má nejvyšší index mléčné užitkovosti. Virginia má špičkové plemenné hodnoty pro mléčnou užitkovost i výrazně nadprůměrné předpoklady pro užitkovost masnou. Fitness hodnoty dávají předpoklad dlouhověkého potomstva s výbornou plodností, snadnými porody a velice vitálními telaty. Průměrné parametry vykazuje persistence laktace, zdraví vemene a dojitelnost. Potomstvo by mělo být středního až většího rámce s průměrným osvalením. Končetiny mírně strmější, ale s velice pevnou spěnkou a výbornou hmotou paznechtu. Největší předností zevnějšku jsou hodnoty vemen, která by měla být dlouhá, výborně upnutá, s ideální délkou, tloušťkou, postavením i rozmístěním struků. Virginia je bez genetických vad. Pro své špičkové parametry byl vybrán pro produkci další generace bíků a na matky bíků je používán i v Německu a Rakousku. Plemenné hodnoty paternálních porodů ho kvalifikují i k využití na jalovice.